Lidé na Staroměstském náměstí se v neděli večer nestačili divit. 12 apoštolů v orloji se totiž několik hodin nepřetržitě střídalo v jeho okénkách. Porouchaný orloj muselo nakonec město nechat zastavit. Problém byl v tom, že se přelámil políček, který právě dělá to, že apoštolové se zastaví po tom svým chodu. A takhle vlastně neustále ty apoštolové chodili dokola. V pondělí už byl orloj spravený a figury se střídaly v okénkách už pravidelně po každé v celou.